Honzo, gratulace k vítězství. Jak se dneska rodilo? Tak rodilo se v první půli z toho, že jsme dobře drželi balon. Proměnili jsme vlastně 200% situace, které jsme měli a víceméně si myslím, že celý zápas jsme tak nějak kontrolovali, když ve druhé půli jsme méně drželi balón, ale měli jsme to pod kontrolou, si myslím. Gól na 2-0 si dával ty. Měl jsi vůbec čas si chvilinku třeba rozmyslet styl zakončení, nebo si dopředu věděl, že to takhle zkusíš? Hele, jak mi to dal Bogi, tak jsem mi blesklo hlavou, že jí vemu z první, ale přece jenom přes nohu by to bylo těžký, golman zůstal v první chvíli, tak jsem si dal dobrý první dotek, si myslím, a když pak vyběh, tak už nezbývalo nic jiného, než to dloubnout, a vyšlo to, za což jsem rád. Navíc pro tebe to byl dneska 150. ligový zápas. Věděl jsi třeba o tom a potěší to o to víc, že se tě podařilo stvrdit gólem? Ne, vůbec, tak víceméně jsem se to rozvěděl v rozhovoru tady před tebou, takže jsem rád, ale to, kolik mám zápasu, pro mě není nějak tak důležitý. Spíše pro mě důležitý to, že jsem tím gólem pomohl týmu vyhrát. A závěrem se ještě zeptám na mrazivé počasí, venku je pod nulou, jak to zvládáš během zápasu? Tak během zápasu to člověk nějak nevnímá, spíš to nějak cítí, když jde na rozcvičku, ale pak je tak v tom zápase, dostane se do toho, že mu to nějak nevadí a je to v klidu. Radíme, gratulace k dnešnímu vítězství. Jaký byl zápas tvého pohledu? No, tak my jsme věděli, že Liberec, myslím, že z posledních 5 zápasů 4x vyhrál, že se zvedli. Že to nebude jednoduchý, že jsme hráli doma, ale samozřejmě, že vždycky nám pomůže, když je plný stadion, a teď je to zase trošku takový jiný než normálně. Ale řekli jsme si, že prostě jsme navazali dobře, nebo na to Slovácko, aby jsme na to navazali, a myslím, že jsme začali dobře, drželi jsme balón, dali jsme 2 góly a kontrolovali jsme hru. Ten druhý poločas si myslím, že už nebyl tolik, že bychom tolik drželi balón, bylo to takový spíš hodně o soubojích a o druhých balónech, ale já si myslím, že jsme to zvládli, takže pro nás důležitý 3 body. Otevřel si skoro utkání po skvělém pasu od Lukáše Kalvacha, křiknul jsi, nebo si prostě spolíhal, že ti to tam pošle? Já myslím, že teda celé trénuje, nebo víme o sobě, a prostě jestli to je Kalvy, Buchy nebo Čermy nebo dokoliv z těch hráčů, prostě tady tu kopací techniku mají výbornou a my se prostě snažíme za to dobro nový, vyšlo to hezky, já jsem to hezky zpracoval a zavesl jsem, takže hezká akce. Pro tebe to byl nový 4. gol v sezóně, už teď je to pro tebe střelecky nejúspěšnější sezona, a to jsme teprve v půlce, těší to? Tak samozřejmě, už jsem to říkal, že nějaký střelec jako úplně nejsem, ale prostě ty branky teďkom dávám, lepí mi to, takže jsem rád, ale říkám, důležitý je, že jsme to zase zvládli a držíme se prostě pořád nahoře. Dneska bylo venku pod nulou, jak jsi zvládal mrazivé počasí, vnímáš to vůbec nějak během zápasu? Tak samozřejmě, že to je takový specifický, ale zase, jak už se rozběhnem, tak už je teplej, vždycky možná ten nástup druhého poločasu je takový, ale pak se zahřejeme, takže ono to těší, když vyhrajeme, takže tam bylo teplo.